nějakém plánu? Kolika piva je? 29 května. 29. května. Vždyť dneska má přijít do redakce ta nová slečna. Oho, na tom něco bude. Počkej, stejně. No to by poměli. Doufám, že jsi nezapomněl na svůj první pracovní den o nás. To byl super večlánek. Knižněme se na to ještě teď. Přesně tak. Takže čekám od vás, kreativitu tu poránu, nějaké nápady, co bychom jí mohli zadat. Ufo. Kreativitu. Článek o mouchách. Červencový číslo 2013. No, taky můžu dát moje otázku. Zapomeň. Jen tak si je zbavím. Tak, pánové. Koberce. Ne. A nevím, něco stylovýho. Tamto zapomenutýho. Stylovýho, dám zapomenutýho. Baroko. Ježiš, tady nikdo neví, co to je. Barokní styl. No právě. Ale to je moc široký. No tak, co takhle dá? Barokní hudbu. Jo, nevíme ani o čem to je ta barokní. No tak se něco pustíme, ne? Thank you.
Abychom však nezaháleli, tak jsme se tam pro vás připravili takový jednoduchý, menší vstupní úkol na to. Dobrá. Doufám, že se s ním operete. Dobře vás. Děkuji. No. Tak se podíváme, co by to v redakci vymysleli. Co to? Baroko? Konkrétně barokní hudba? Co? Vždyť já o tom vůbec nic nevím. No, mrkneme na Wiki, uvidíme, co tam máme. Baroko byl poslední univerzální umělecký sloh. V průběhu 17. a 18. století se baroko rozšířilo do celé Evropy. Projevuje se monumentalitou, důraz na citlivost, vnitřní napětí, patos, snaha ohromit člověka. V novinách se také snažíme lidi ohromit. Proniklo do všech uměleckých a životních projevů. Architektura a výtvarné umění, to je každý kostel s busatými andělíčky. Literatura, divadlo. No, film tenkrát ještě nebyl, tak to máme asi všechno. No a co ta hudba? Období hudebního baroka je obvykle kladeno mezi roky 1600 a 1750. Pro barokní hudbu je typická zpěvnost, záměrná líbivost. Hlavním úkolem barokní hudby je přednášet pocity na posluchače, působit. No tak to pojďme vyzkoušet schválně, jak se vám bude líbit tahle barokní pecka. Jak ty? Často tiše trpíme.
A máte nějaký oblíbený hudební nástroj? Asi housla. No jistě, čtveroročních období zná přeci z rádia každý. Dnes tu máme hudebníku dost. Pojďme si poslechnout váš koncert pro čtvery housle, violončelo a čembalo. Thank you.
Jaký Handel by byl taky dost slavný. Tedy přivítejte Georga Friedricha Handla. Pravdu.
Bylo to opravdu dojemné. Tak to bychom měli. Antonio, Vivaldi, Georg Friedrich, Handel, Kobach tu máme dál. Johann Sebastian Bach. Thank you.
pomohlo prosadit klavír. Můžete nám to přiblížit? Fejste. Víte, v mé době se hrálo především na čembalo. Klavír byl novým hudebním nástrojem a klavíristé potřebovali nějaké skladby. Tak jsem se rozhodl, že jim věnuji část svého díla. Nazval jsem ho Dobře temperovaný klavír. Thank you.
21. století. To se bych jim tak zkázal. No, aby neničili to, co vytvořil někdo před ním. A vy, mistře Hendle? A vy jste radovali z každého dne svého života. A co byste vzkázal vy, pane Bachu? Lépe než slovy se promlouvá hudbou. Věřím tomu, že člověk, který poslouchá krásnou hudbu, nedělá zlé. Na shledanou na